připravuj a ne zlob. Vertiku, vertiku, neotravuj. Vertiku, come on man, come on. Vertiku, come on. Tady vlastně dáme cross platform, ano. Shaking necháme, necháme to tak, jak to je. Změní změny. Mně se hodila nějaká aktualizace. Dělá to bordel. No, válka je horší. Já jdu zapnout chat a vnem se poprvé na tuhle gamesu. Já už jsem ho párkrát hrál. Ale jako zdařilo se mi. Jako fakt se mi zdařilo. Je jako píči. Co je v tom televizi? Mně to napsalo jako nějaká aktualizace a zapnul jsem ji sama od sebe, ty vole, O2 TV. Vůbec nerozumím. Když jsem mal tu líčku, já si přehodím tady ty. Dobrá. Tak, Jakube, zdravím tě, Marku čus, Matuš tým nazdar. Hele, já jsem měl radši ty předešlý Wormsy, abych se přiznal, tak mě se teda rozhodně víc líbily ty Wormsy, jako ta tahovka. Ale tady tohle je takový jako, hele, já to nebudu zdržovat, dáme deathmatch, jdeme hrát, než se najde nějaký matchmaking nebo něco takového. A uvidíme, jestli vás to bude bavit, tak občas tady z tohohle streamu můžeme dát. Jo, vždycky třeba na hodinku zahrát a uvidíme. Ještě se mi nepodařilo vyhrát, ale byl jsem dvakrát druhej a to jsem hrál asi jenom tak 6-7 her. A jako, já to nechci zakřiknout, jo, ale fakt se mi jako celkem dařilo. Jo. Ale nechci to zakřiknout, ale jako celkem se mi dařilo. Tak jinak ten princip je, hele, jak Battle Royale, je tam maximální počet 32 hráčů, Bertiku, nemůžeš tady být, víš, jak to nižší ty píčo. Tak, vidíte, teď je tady třeba 30 hráčů, 32 a prostě jdeme to ničit. Ve Vortexu to myslím taky hráli, ano, tam jim to teda moc nešlo mimochodem. A taky jsem na to koukal právě. Tak jo, jdeme na to, přátelé. Tak, tady ten parchan jsem já. A do toho se dostaneme, já jsem to teďka pár dní nehrál, takže jako rozumíte, jsem vypadl z tempa. Ale... Víte? Máme to? Teďka počkáme, než se nám doplní HPčka. HPčka jsou samozřejmě vlevo dole. Bohužel jsem nestihnul, aby se mi HPčka doplnili, jistý, ale zdravím tě, Dragone, čuc. Hele, jako jak říkám, ale to zdůrazňuji, mě bavili víc ti Wormsové, ti klasiky, tady tohle. To fakt úplně na rovinu. Ale jdem si poradit. Dobrý, jdeme se soustředit. To jenom zkusím, jestli už se vypne ta televize. A to se podívám po streamu. Takže! Hej, já mám ale smůlu, ty vole! Kolikátej jsem? 1.20 z 28.
vole. No tak, a to zlomíme, uvidíte, že to zlomíme, doufám. Aha, ovečky, vole, jsem mrtvej. Ne, nejste mrtvej, dobrý. Tak, HPčka se nám doplnili. Teďka jsme třeba zabili dva, jestli jste si všimli. Teďka jsme zabili tři. Teďka jsme zabili čtyřho, vidíte? A během chvílky jsem najednou pátej, to vidíte vlastně nahoře. Hele, už jsem čtvrtej, dostal jsem nějakou stříbrnou trofej. No tak teď jsem hele, jsem druhej. Teď jsem zabil 8 wormsů za sebou, nebo kolik. Teď bohužel jsem zemřel, ale podívejte se, jsem čtvrtej. 8 zabití, 5 smrtí. Dobře, ale musíme pokračovat dál. Já bych to chtěl tyto aspoň jednou vyhrát. Do prdele. To byla škoda teďka. Tohle je na všechny platformy i na Xbox, kámo. Na PlayStation je to teďka zadarmo právě. To hele, tam bych ho nezabít. Ale mám smůlu. Oni někteří mají ještě jako nějaký cheaty, já nevím, jak ty cheaty aktivuju. Ten cheat vlastně vidíte, že jo, ale já nevím, kde ho sehnat, nebo jak to... Dobře. Jak ten cheat sehnat, nebo jak ho aktivovat? A nejraději... Tak, a teď musím rychle zdrhnout, protože mám jenom 30 HPček. Dobře jsem to udělal, teď se mi ty HPčka pomalu doplňují. Teď jsem zabil dva za sebou, viděli jste to? Na pána. Teď jsem zabil dalšího. Jsme třetí, ty vole. Já musím počkat, než se mi doplňují HPčka. Aspoň jsem to zkusil. Házet ty granáty. 13 zabití, jsme třetí. 3 minuty dokonce. Abych to chtěl jako aspoň jednou vyhrát. Já jsem byl dvakrát druhej, ale nikdy ne první. Tenhle byl dobrý. Na prvního, ale ztrácíme hodně, co se nám nepodaří. Destruktivní prostředí taky mě to mrzí, že tam není. Ano, hele, jako jak říkám, na klasický worm si tahle hra prostě nemá. Dobrý, teď mě zabil předtím, teď jsem zabil já jeho. Já si myslel, že tam worm seek, ale jako nemá, ale nebyl. Tady tohle lokalitu nemám vůbec rád, jak tam peskáče, to nedává. Dobrý, zabil jsem ho. Bazooka. Bazooka je moje oblíbená. Já pak přečtu, co píšete. Aha, tak štíty jsou z toho. Holyhand Grenade, ne, on tam hodil banana bomb, no, to seš mrtvej, když ti to hodí pod nohy. Jako hele, ona fakt je, já to zdůrazňuju, fakt je to píčovina, ale jako zabaví mě to, jo, prostě pár her, třeba na hodinku, na půl hodinky, jo, a jak vidíte, tak to jsem fakt celkem dobrý, ty vole. Což prostě já nechápu, proč taková fakt jako píčovina. Oni se zabili navzájem, no.
on měl, teď měl lepší zbraň, bohužel. Jo, tam, tam šlo jen o to. Dva lepší zbraň. No, teďka měl smůlu on v tom, že... Já chci... Teď to taky byla smůlu. Pamatuju si na první Worms. Kámo, já jsem nejvíc hrál Worms Armageddon. Worms Armageddon, to jsem úplně miloval. Ne, druhej, tady ten to umí jak skvěně, ten je fakt dobrý. Jsme čtvrtí, ty vole, já nechci být bramborovej, kurva, ale asi budem bramborový. 30 vteřin do konce. Tam jsou potom ještě nějaký dva režimy, myslím. Ale... Ty se mi moc nelíbí, tady tohle je dobrý. CCL dneska ve tři, ano, dneska ve tři mi začíná služba, kurva. A tady tyhle věci. A právě teď mám chvilku čas, tak jsem říkal, na chvilku zapnu stream, dáme Wormsy, uvidíme. Uvidíme, jestli se vám to bude líbit. Snoopy ne! Snoopy ne! Tak, kolikátí jsme skončili? Skončili jsme 6, ty vole, ale máme 18 zabití, 13 úmrtí, hele, to není vůbec špatný, ale zkusíme jako, aby jsme dopadli ještě lépe. Jinak je tady nějaký levelování, úpravy postavy, jo, úpravy zbraní a tak dále, prostě jako blbostí. Ale jak říkám, ta hra jako je přijatelná chujovinka na chvilku, jako prachy bych za to nedal, jo. Za klasický Worms popravdě, jo, ale za tohle ne, no. Ale bylo to zadarmo, tak proč ne. Worms Armageddon si pamatuju, jak tam byla ta mega bomba, vypadala tak nějaká bombička s křížem. Holy Hand Grenade se to jmenovalo. Jak to hodil a vždycky udělal, aleluja. Jo, to byla bomba, no. To by se to líbí tady tahle hra? Jako říkám, na vyblbnutí, jo, na chvilku prostě, jako proč ne. Jo, dobrý, tak. Jako proč ne. Jo, ještě tady máte, vidíte nějaký vylepšení zbraní nebo tak, blbosti. Tak, jdeme dál a zkusíme teda... Takhle mimochodem jsem si upravil svýho Wormsyka, takovýho vrahouna. Tady je Deathmatch, pak tam jsou jako nějaký skupiny nebo něco, jo, ale já jedu prostě tenhle, jak kdyby v úvozovkách Battle Royale. Worms Armageddon jsem hrál jako nejvíc, na PlayStation nic, hop. No hop, šupy, dobrý. Snoopy ne, Bobku, sklidněte se. Dneska psi dělali bordel, dostali na prdel. Tak přátelé, jdeme na to, zase 30 hráčů z 32. Tak zkusíme dopadnout lépe, 6, že jsme byli, jsem říkal. Tam je nějaký frajer, co má nahráno 20 her, ty vole, nebo co. Hele, jdeme na to. Držte palce, já jsem měl strašně špatný začátek. No, jednoho jsem zabil, jeden zabil mě, dobrý. To je dobrý, máme jedna. Jedno zabití, jeden, jsme šestí. Vlastně vidíte vpravo mimochodem. Jsem mrtvej, no. Nejsem, ty vole. Ten byl hodně marnej, ten kdybych chtěl, tak mě chtěl neúplně v pohodě. Teďka musíme zdrhat, protože nemám HPčka. Ale HPčka se pomalu doplní, dobrý. Já bych chtěl nějakou lepší zbraň, protože tady tahle, co mám, je hrozný bullshit. Je cripple. Ale jako dobrý, ten byl dobrý, jo, málem jsem ho zabil, ale stihl utíct. Tohle bylo taky chytrý, hodil granát. Takže teďka zkusíme počkat, než se... Já nevím, jak ty HPčka se rychle doplňujou. Jo, celkem rychle. A neumím pořádně skákat, kurva, po těch stropech. Dobrý, další mrtvej. Dobrý, tak si vezmeme brokovnicu. Tady tuhle zbraň, jako tu ani, té ani nerozumím.
Já jsem takovej, dobrý. Ale že jsem v tom dobrý na to, jako že to hraju, já nevím, to, já jsem to teďka zapol asi, já nevím. Po čtvrtý, jo, nebo po několikátý prostě. Po čtvrtý. Nevím, kde jste ve mně ten talent vzal, ty vole, tady na tuhle blbost. Škoda. A ten už je nějaký vytuněnej, ten měl ty vole oblek nějaký speciální. Teď se to buď lagovalo, nebo jsem ho zabil dvakrát, nebo nevím. Já jsem tam vletěl jak idiot, no a občas jsem zbrklej, ono totiž nikdy se to jako vyplatí, když jste zbrklý, občas se to nevyplatí, no. To použil nějakou speciální zbraň, které vůbec nerozumím. A už padáme, už jsme desátí. Dobrý, 20 HPček, jsme měli štěstí. Ten byl nějaký asi buď, vole, přestal hrát nebo něco dobrý, to bylo zabití. Toho jsme zabili úplně. Dobrý, máme 3 zabití teďka. Čtyři zabití. Pět zabití, jsme třetí. Vole, to je smula, teď to byla smula. Ale jsme třetí, 11 zabití přes smrtí. Jako s kámošema nebo takhle to hrát si myslím, že fakt může být sranda, jako aspoň na chvilku. Hele, máme štít, výborně. Ty vole, dobrý, zabili jsme ho, ale teda úplně haruzově. Já jsem zrovna koukal, to byla moje chyba, nevím. Pojď, pojď, už jsme pátí. Někdy umřu proto, protože ten hráč je prostě lepší, jo, jako jednoduše, a jindy protože prostě kurvená smula. No tak třeba teďka mě zabil, protože byl úplně, ty vole, ten mě trefil po každý, co vystřelil, a já ho ani jednou. Teamspeak, hele, tam je jako právě nějaký jako team did match, nebo něco takového, jako nějaká taková... A už jsme sedmi, no. Kolik máme? 2,5 minuty do konce. Tady je nejhorší prostě než... Vidíte, jak na mě čeká ten parkán. Já tady tu zbraní... Téhle zbraně nerozumím. Máme i jetpack, tak můžeme chvilku i lítat, ale to zrovna v této... Teď jsme ho zabili hodně dobře. I za druhou stranu tady asi zrovna jako nějak teamspeak si myslím, že dvakrát nepotřebuje všechno tady. Tady je to jako taková kovinka, tady se nějak asi jako na strategii, hele, možná se pletu, ale já si myslím, že tady na strategii se nějak asi domlouvat nemusíš.
Jo, to, tohle je třeba ta smůla, ty vole. Já se tam veseru a přiběhnou z každé strany jeden. Come on, come on. Co ty zlobí? Teď mám na hovno zbráně a tady tu pistol nemám rád. O, nedám. Ne. Ta brokovnice nemá náboje, ty vole. Dobrý, už máme náboj. Já teď potřebuju HPčka, víte? Mám, dobrý, už se doplňujou. Pár vteřin do konce. Ty vole, teď to nechápu. Mě jednou ranou, kurva, to mě dal jako headshot do píčky, nebo... Víš, že toho nestíhne. Jsme pátí. No hele, předtím jsem byl šestí, teď jsme pátí. Ale jako jak vidíte, tak furt jsme na to, že jako z 30 hráčů, tak se držíme nejenom v top 10, ale jako v top... No, v top 5 se ne, předtím jsme byli šestí. Máme 19 zabití, 14 úmrtí. A ten první, ale vidíte, že třeba první měl 30 zabití, jo, to prostě je nějaký pochcanej cheater, nebo já nevím. Dobrý. Jdeme dál. Jako jednou chci zažít ten slastný pocit a vyhrát. Být nejlepší Wormsik, ty vole, pod sluncem. Uvidíme, jestli se nám to podaří dnes, asi ne, máme ještě 40 minut. Ale jako zabiju to. Hele, je tady Deathmatch, pak je tady nějaký The Last Standing a Last Worm Standing, což je jako prostě klasický Battle Royale, ne? Asi něco, já nevím. Necháme Deathmatch, ten je ale takový nejrychlejší, nejzábavnější. Ten The Last Standing je o tom, že jakmile umřeš, tak musíš počkat do konce, jo, a to. Tohle je aspoň takový rychlý. Jo, což je dobrý. Já už jsem byl právě dneska ve fitku. Dneska odpoledne mám tyjo, ještě pár řešení a jednání a dalších blbostí, takže jsem přišel právě do fitka dopoledne, jestli se teda snad se zase ty fitka nezavřou, že? Teďka zase co se děje, ty vole, kurva, mě snad jebne, nesmíjou se znovu zavřít. Protože jestli jo, kurva, už budu nastralej. Tohle je asi jiná mapa, že? Tady je víc map. Což je taky mimochodem další věc, že se ještě nevíc zná v těch mapách, no. Co kam vede a tak dál. Tak, je nás opět 30. A za 5 vteřin jdeme na to. Tak, držte palce. Nemám rád tuhle zbraň. Ne, zlá je. Dobře. Doplnili jsme si HPčka. Škoda, ale jsme druzí zatím. 3-1. Máme jedno zabití, ale 4-3, ale furt jsme jako třetí, furt se držíme to trojte. Jednoho jsem zabil, jeden zabil mě, no. Tak jako kdybych si držel furt tenhle standard, tak je to dobrý. No možná ani ne, potřebuji se zabít víc. Tady ten kulomet taky nemám rád. Já jsem ho nezabil. Já jsem myslel, že jsem ho killnul tím pole. Mu bylo nějaký jedno pochcaný HPčko nebo něco. Do prčíc. Moje chyba, no. Už jsme čtvrtí, jo, už to je na hovno.
Mám smolu. A už máme i negativní skóre. A zase ta na hovno zbraň. Dobře, dvě zabití. Ta brokovnice je pro mě asi taková... Taková nepřijatelnější brokovnice. APčka, ať se mi doplněj. Dobře. Hej, já když, já jsem druhý, ale když už získám bazuku, tak nějak debilně umřu. Ale jsem druhý. Se mi nikdy nepodařilo být třeba aspoň na chvilku první, ty vole. O jednoho jsem druhej. Dragone je to zadarmo, no, na PlayStation Plus. To je cripple. Toho nezabil? Co to bylo za píčovinu teď? Jsem tam tím raketometem, vole, jebal. To je ty blbče s tím štítem, no jako... Dobře. HPčka, HPčka. Výborně, a potřebuji HPčka. To mě trefil dobře. Jsme třetí, byli jsme třetí, šestí, pak pátí, tak jestli teďka budeme čtvrtí, třetí, uvidíme. Dobře. Dobře. Máme holy hand grenade, máme to. Haleluja. Ale taky máme 20 HPček. Když se nám doplní. Hodíme to jen tak. Ale nikoho jsme nezabili. Kdyby tam někdo byl, tak třeba... Kurva, kde jsou všetci, hej. Aha, teď jsem ubral HPčka jen tam sobě. Je to, hele, je to na PlayStation 6, na PlayStation 5, na Xboxu, na počítaču, je to úplně všude, vole, tahle hra. Ten si mě vychutnal. A už jsme čtvrtí, už zase spadáme. Minuta 20 do konce. Tak tuhle zbraň nechci. Mám.
Ty vole, ten jednou ranou mě kýlnul, já nevím, jak oni to dělají, ale někdo vole přijde. Ty vole, tak jsme třetí, tak ať mi to zůstane. Ať máme, vole, bednu aspoň. Ty vole, jsem první. Ty vole. Konec, dělej, ať jsem první. Ty vole, 4, 3, 2. Já jsem první. Já jsem to vyhrál, přátelé. Udělalo mi to radost, fakt mi to udělalo radost. Poprvé, co jsem první. Protože mám méně smrtí než ten své druhej, no ten má taky 22 zabití. Kamarádi, tak se mi to podařilo. A hned na streamu. To je fakt ukázka toho, že v tom jsem dobrý, ty vole. Přátelé, winner. Marku, díky moc, kámo, díky moc, je to tam Matušek, přesně tak. Jsem prostě, ty vole, wormstovej umělec. Mám červy. Jak bylo ve filmu blbě a blbě. Fuh, sám, Jakube, přesně. Ty vole. Ale jako můžete vidět, že to fakt není úplně jako náhoda, jo? Že vždycky patřím mezi těch top nejlepších 30 hráčů. A moje první výhra a hned na streamu, to mi udělalo radost. Jednou jsme vyhráli Battle Royale, pokud se nepletu, co to bylo? Fortnite, že jo? Jednou na streamu jsme taky vyhráli. A teď znova Wormsiki. Ty vole, jsme dobře. Jako je to určitě ale ten styl hry, u kterého bych třeba aspoň já, nevím jak kdo z vás, a třeba bych u toho nevydržel celý večer, jo? Třeba jak Assassin hrát 3 hodiny a jako dobrý, u tohohle třeba fakt hodinku a půl a už bych to musel vypnout, že mě to sralo. Ale teďka jako jsem vyhrál, takže teď je taková ta euforie, jakože tyhle jsem dobrý. Tak jo, 31 hráčů, takže nejhorší, přátelé, zkusíme top 5, nejhorší. Když nebudem v top 5, tak budu zklamaný. Tak jdeme na to, 5 vteřin. 3, 2, 1 a držte mi palce. Let's go, buddy. Ten mě vykuchal, ale jsme druzí, dobrý. Dragone Valhalu, že už máš, nebo stahuješ, nebo co? Valhala je brutální. Co si budem povídat? Vole, to byla chmula teď. Škoda. Škoda, nevadí, jdeme dál. Měl na hovno zbraň, no. Ale nebudem si vymlouvat. Porazil mě, protože se lépe trefoval. Brokovnice, tu mám rád. Ty brokovnice, záda ukáže. Jsem zatím 11, ty vole, ostuda. Máme banana bomb. Málo HPček, no. Ty vole, 12, taková ostuda. Ale jako dneska už nikde na sere, jako už jsem to jednou vyhrál.
Já nemám rád tady tu pistol popsanou. Dobře, se štěstím, ale tak jednou to štěstí taky musí potkat mě. Tak, rychle HPčka doplnit. 57, 67. Dobrý. Vole, 5 HPček. Dobrý. Jak on, vole, zalezl do výtahu ten parchant. Ale já hned jsme čtvrtí. Já nevím, jestli si toho všimáte, ale já mám... Ty vole, teď mám full. Ale já mám, že prostě mě třikrát za sebou zabijou úplně marný. A pak třeba jich, ty vole, zabiju třeba 4-5 v řadě. Úplně nějak, nevím, haluzově. To ale nic nemění na tom, že jsme jako štěstí, což už aspoň není. Což aspoň není taková katastrofa. Teď jsem svýho píku znal. Ty ho tam dál se nedá dostat, a? To jsem si taky vychutnal. Máme holy hand grenade. Halleluja. Další mrtvej. Škoda. Ale hned jsme druzí, přátelé, koukejte na to. Hned jsme druzí. Tady je nějakej. Měl málo AP, tak no, to jsem si ho jako vychutnal. Jak tu? Ano, máme. Máme bazuku. Mi ubral 3/4 HPček právě tím holy hand granátem. Tak, jsme čtvrtí. Což jsem říkal, to pětka, ale jako chceme víc. Chceme víc, no hlavně ne hůř. Dobrý. Doplníme HPčka. Dobrý, budeme pokračovat. Jsme třetí. Ten první. Ale jsme první, přátelé. 14-9, jedním borcem, jsem zase první. Už jsem druhej, už někoho zabil. Tam je nějaký borec. Ty vole. Vůbec nevím, co se teď dělo. On vylezl ze spodu, no a hned jsme čtvrtí. Ta hra skáče jak svině, protože tam jsou borci na prvních místech. Tam jsou borci na prvních místech, to jsou plus minus stejně jako dobří.
toho jsem zabil dobře. Toho jsme zabili dobře. Tak třetí místo je dobrý, třetí místo mi nevadí. 40 vteřin. Kurva, půl jsme třetí. Půl minuty. Já jsem idiot. Ale furt jsme třetí. Musím z toho chodící teďka. Už jsem čtvrtej. To je prdeli. Jsme třetí, ty vole, brambora. Mohli jsme být třetí. Škoda. Ale jako hele, byli jsme šestí, pátí, čtvrtí, první. Jako dobrý. Jo takhle, že ty hraješ Valhalu a stahuješ ten Worms, to má 3 giga nebo kolik, no 5 giga, to máš, nebo já jsem to měl stáhli, já nevím, za 10 minut. Nebo já nevím, do půl hodinky prostě, ne? Já jsem šel udělat jídlo a jak jsem přijel, jsem to měl stažený. Čtvrtí, dobrý. Tak přátelé, dáme poslední hru, OK, ale ještě předtím si vylepšíme Wormsíka. Podíváme se na statistiky, vylepšíme si Wormsíka a dáme poslední hru. Prostě jakože fire around. No, běž s tím do říče, je to jako zbraně, kolik jsme dali damage a takový. Tak, hele, Wormsík, je tady něco novýho? Počkej, ne. Mě to vlastně ukazují, takže styl nějakej novej. Jo, to si musím kupovat, ty vole. Tohle je dobrý, to si koupím. To nic. Audio taky nic, ale banner si můžeme nějaký koupit. Máme takový nutnej. Tak dáme tenhle. Ať není tak nutnej. Titul, Speed Demon. Dobře, tak si koupíme i titul. Dobrý, zbranění. Hele, tady jsou naše statistiky. Z 10 her jsme jednou vyhráli. Máme 168 zabití, 108 smrtí, což je dobrý průměr, ten je teda 1,5. A nejvíc jsme zabili 7 červů za sebou, jsme zabili nejvíc. Zbraně a tak dále, dobrý, blbosti. Takže jo, dáme poslední hru, dobře přátelé. Co si týl, škoda? Že co? Škoda? Jakože poslední hra? Ale už jsme vyhráli. Ty nejsi dneska v práci, nebo jsi v práci, nebo máš volno, nebo... Tak, při nejhorším zkusíme zase aspoň jako top 5 při nejhorším. It's time for Worms Rumble! Tak jdeme na to. Tak přátelé, držte palce. Aha. Tak radši drháme. Vole, viděli jste, jak jsem si naběhl? Viděli jste, jak jsem si naběhl? Úplně pochcaně. Jsi v robotě? Viděl? A jako aspoň ti to utíká, to jsem rád. Ty vole. Jsem předposlední, protože ty vole mám 0 zabití a 2 smrti.
No a hned jsme pátí, jo. A hned jsme pátí. Já nechápu, jak tady tahle zbraň funguje, ty jo. Ale, jsme druzí. Jsme zabili teďka pět nebo kolik za sebou, no. Červu. Mám červy. Holy hand grenade. Mula, ale nevadí. Jsme první, hele. Já zapomínám, že když padnu z vejky, tak on tam má tak vteřinu, to nemůže hrát, ty vole. To je chyba. Která byla taky i hned potrestána. Tady tuhle mapu vůbec neznám. Teď jsem úplně někde v říti, kurva, na konci. A už jsem čtvrtej. Že jsme mimo bitvu, no. Tři. Tam je dole jeden Wormseek, ale... Potřebuji do ním hápit. Jednoho jsme zabili, jeden zabil nás, jsme první teďka. Come on, už jsme druzí. Já jsem idiot, ty vole. Dobře. Dobře. Bohužel HPčka nemáme. To není HPčka. No 25 HPček jsem měl, no. Což samozřejmě je málo. To byl boj. Viděli jste to? Jsem ho zabil tím holy hand granátem. A mimochodem jsem druhej. Ale chvilku jsem byl první.
ty vole, ale teď jsem jich zabil jak svině. Jsem 20. Mám 20 zabití, druhý má 16. Teď jsem... Ne, to si děláš prdel, ty vole. Vidíte tu hajzlárnu a teď ti to spadne. A to už se mě taky jednou stalo. A já jsem byl první a ta hra ti prostě spadne, ty píčo. No tak to mám radost, kurva. No tak to mám radost, ty vole. A byl jsem první zrovna a takhle se mi dátilo, ty vole. No. Se dá dělat i to se vtepane, no. A přitom nechápu proč, jako mě tady hry nepadají, že když hraju online a tak, to musí tam mít oni nějaký problém, ty vole. Dobrý, tak zkusíme ještě jeden rychlostí. No ale to je smula. Snupiček asi bude dovaný dneska, uvidím. Ty lumpe. No, ty vole. A to už možná bych to mohl, ty vole, i uhlídat. To byly nějakolik 2 minuty do konce. A hlavně jsem měl o 4 zabití, ty vole, navíc, no. Než ten, co byl druhej. Ale nevadí, tak zkusíme teďka. Snad se zadaří. Snad se zadaří ní. Tak, 8 minut trvá. To jedno. Jeden zápas. Já se přiznám, že vůbec nevím, jak jako... Dobře. Vůbec nevím, co se tam dělo. Já tady ty zbraně ještě neznám, ty vole. Ani já nechci nějaký takový debilní zbraně. Jsou nějaký normální. Brokovník jste, to je moje kámoška. Vidíte, on má ten štít, jako s tím je to. Já se toho debila netrefím, no. Teďka mě zabil, jako, teďka mě zabil. Protože... Byli úplně marní ti dva borci, ty vole. Tam nevěděli, vole, co, jak se to asi ovládá. Dobrý, teď jsem měl třeba štěstí, podívejte, kolik mám HPček. Pátí, ty vole, na to, jak se mi daří. Ta zbraň tam, ta je hodně dobrá, to vystřelí nějak 8 raket. A asi úplně ty vole, ale jsme 6. Mně přijde, že se mi daří, vole. To se mi jako nedaří. Tenhle byl dobrý. 6 no, 6 zabití, 4 smrti. Tak asi nejsme tak dobře, jak si myslíme, tuhle hru. Ale dnes už nic nenasere. Jednou jsem vyhrál, dnes už nic nenasere. Mohl jsem vyhrát 2x, kdyby nespadla hra. Možná, samozřejmě. Ale jednou jsme vyhráli. Jsem měl málo HPček. Ten si počkal, ten to udělal chytře. Ten to udělal chytře, počkal si.
Tak jsem měl spolu. Ale, ty vole, jsme štěstí. Tam nějaký borec má 21 zabití, druhých 15. Teďka to tady hrajou nějací jako, jako neříkám, že profici, ale nějací kurva borci. To jsme zabili chvíličku. Na zápeček. Na, trefil mě, dobrý. Ale hele, hned jsme třetí. Ale teda na ty první, dívejte, ten první má 28 zabití. Já mám 14 a jsem třetí, ty vole. To hraje úplně nějakej, ty vole. Možná jak postupujeme těma levlama. Tak jako někteří borci už tam asi jsou jako jiní. Dobrý. Ale přitom někteří mi jdou hrozně marní, ale jako jiní ty vole. Se jako vůbec nechytá. Ten si tam hodil granát pěkně. Bylo vypsaný. Ale jako chytře mě zabil. Tak, jsme třetí, tak když si to zkusíme udržet, protože na první dva nemáme. Na první dva jako určitě nemáme. Mám na hovno zbraň. Bylo, teď jsme se dlouho teda míjeli. Ale jsme třetí. Ten první má za píkusa. Ty vole, co je to za, ty vole, co je to za exota? Přátelé, 50 zabití. Jsme ale třetí. Jsme třetí. Krásný třetí místo. No. 29 zabití, 11 smrtí. Ty vole, já si myslím, že to je úplně bomba. To je úplně, to je krásný. Aha, ten první to hrál na počítači nebo na něčem. To logo PS, takže to hrál na PlayStationu a první, druhý a čtvrtý to hráli na něčem jiným. Chujové. No. Děkuji, kamaráde.
jak říkám, dobrá blbina, aby si s tou občas zahrál, pobavil se a když jí to jde, tak jako si třeba i zvedl ego. Protože jak vidíte, tak mi to fakt celkem jde a já vůbec nechápu jako proč, jo, tak tenhle styl mi celkem jde. A já právě jsem říkal Battle Royale, ty vole, Wormsové, toto zapnu, 32 hráčů, to vždycky budu ve spodní polovině, akorát se budu nervovat. A teď jsem dal první hru, druhou hru a asi v tom mám nějaký zajímavý skill, ty vole. Tak jo, počkáme, než nám tady naskáčou ty XPčka, by mohlo být všechno výborně. Dívejte se, 11 her je na výhra, ale to zásadní, 197 červů jsme zabili a 118krát jsme umřeli. A 7 nejvíc za sebou jsme zabili, to ještě určitě se někdy zvedne. Nejoblíbenější zbraně baseballová pálka, to jako jo, tu používám na blízko. Kill, a tady jsou ty další blbosti. To moc ještě neto, no. Dolat, to ani nevím, co to je. Dobrý. Přátelé, díky moc, že jste tady se mnou byli, takhle odpoledne. A já budu muset letět, protože mi za chvilku začne práce. Mějte se pěkně a zase příště. Ahoj. Čau. Ale co ty zlobíš, co ty zlobíš?